Dobrý den, jmenuji se Viktor Lošťák, jsem zastupitel brněnské městské části Bystrc. A že je Bystrc? Neomarxismus je slovo, které se v poslední době používá stále častěji. Ne všichni však přesně vědí, co znamená. Dnes vám stručně vysvětlím, co je to neomarxismus. Nejjednodušší bude začít od toho, kdo neomarxisté jsou. Asi znáte stranu zelených. Strana zelených je neomarxistická strana. Někteří z vás znají hnutí Žít Brno. Žít Brno je skupina neomarxistů. Víte, kdo jsou sluníčkáři? Výborně. Sluníčkáři jsou neomarxisté. Neomarxisté jsou havloidi, neomarxisté jsou pravdoláskaři. Matěj Stropnický, předseda strany zelených, je neomarxista. Matěj Holan, vůdce Žít Brno, je neomarxista. Jakub Patočka, Martin Freund, poradce premiéra Otto Novotný, ti všichni jsou neomarxisté. Řada tzv. Neziskových organizací je založena a vedena neomarxisty. A tím se dostávám k otázce, čím se takový neomarxisté živí. Neomarxisté, ne všichni jsou vegetariáni, jedí přesně to, co my ostatní. Dokonce si to kupují i za stejné peníze jako vy, tedy za vaše peníze. Hlavním příjmem neomarxistů jsou dotace. Neomarxisté zřizují neziskové organizace, aby získali peníze vás, daňových poplatníků. Protože byste nesouhlasili, aby vaše peníze šly přímo něčemu, co by se jmenovalo spolek neomarxistů, získávají dotace pod záminkou veřejné prospěšnosti. Zřizují sociální centra, autonomní centra, centra ochrany přírody, poradenská centra, spolky propagující feminismus, vegetariánství, ekologismus, udavačství a podobně. Ačkoliv vy i já dobře víme, že nám existence těchto organizací žádný prospěch nepřináší. Prostřednictvím dotací je platíme ze svých daní. A tím platíme obživu neomarxistů. Nejsou to malé peníze. Jen na Jižní Moravě obdaruje daňový poplatník politické organizace neomarxistů částku přes 100 milionů ročně. To samo o sobě uživí nějaké 200 neomarxistů na plný úvazek. Nebo i více, když se trochu uskrovní. Neomarxismus je ideologie. Neomarxisté věří, že společnost by měla řídit elita, což znamená oni sami. Neomarxisté chtějí společnost vést v budoucnosti bez aut, bez obchodů, bez ekonomického růstu, bez prosperity, bez průmyslu a energie, bez podnikání, zato však s neziskovkami a s oceány sojového laté. Neomarxistická budoucnost země obsahuje mnoho feministek, ne však maso ani dovolenou, na kterou si zaletíte letadlem. Neobsahuje žádnou svobodu ani demokracii. Ale to vás nemusí trápit, protože budoucnost země podle neomarxistů neobsahuje ani vás. Tedy v případě, že vy sami nejste neomarxisté. Neomarxisté jsou nevolenou politickou silou. Nevolenou a neodvolatelnou. Budou zde, i když prohrají volby. Budou zde, i když strana zelených nedostane ve volbách ani jeden hlas. Protože je stále budeme platit z dotací. Jak jsem popsal, jen v Jihomoravském kraji daňový poplatník živí několik stovek politických agitátorů, prosazujících neomarxistickou ideologii. Bez ohledu na výsledek voleb, bez ohledu na názor voličů. A to je protidemokratické. Všichni víme, jaký rozpor existuje mezi názorem obyvatelstva na budoucnost země a tím, co prosazuje vláda zlobovaná neomarxistickými strukturami. Zásadní rozpor se netýká jen názoru na imigraci, ale i financování školství, týká se rozvoje města obcí, energetiky, obrany schopnosti země i mnoha dalších věcí. Lidé nesouhlasí s tím, jak jsou vynakládány jejich peníze, přesto však nevěří, že se po volbách něco změní. Mají pravdu. Volby nic nezmění, jestliže neomarxisté ovlivňují rozhodování vlády od premiéra až po místní samosprávy a přitom jejich struktury nejsou a nemohou být voliči kontrolovány. Jestliže premiér země rozhoduje pod tlakem neomarxistických lobbystů, když je starosta obce pod tlakem neomarxistických aktivistů a přitom tito lobbysté a aktivisté dostávají peníze nezávisle na výsledku voleb, kde je ještě demokracie? Zemi vyrostla formálně nezaložená, nevolená a neodvolatelná neomarxistická strana. Je to mocenská struktura, jejíž příslušníci si přivlastňují nekontrolovanou moc nad občany. Je ohrožením demokracie, je útokem na naši svobodu. Teď už víte, co je to neomarxismus. Příště vám vysvětlím, jak se neomarxistů zbavíme.